Dámy a pánové, naším dalším hostem je ředitel televize Prima, pan Marek Singer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebude vám, pane řediteli, vadit, že vám budu říkat Marku? Nebude, nebude. Honzo. To jsem rád. Já jsem rád, že na to došlo. Pan ředitel tady sedí každý týden, ale nebylo kdy ho sem vzít, až dneska to vyšlo konečně. Tak jsme ho sem vzali jako hosta, protože nám jeden host odpadl, tak jsme vzali pana ředitele. Já jsem náhradní. Ale jsem šel kolem. Marku, tak začíná sezóna. Ano. Jak je na to Prima připravená? No tak, jak se říká, as good as it gets, no, děláme, co můžeme. No a prosím vás, Marku, vy sledujete ty trendy, jak se to teď vyvíjí, televize, quality TV, streamování, sledujete to? Musím, já to mám v popisu práce. No a tak co si myslíte, já myslím, že ta televize pomalu končí. No tak jdem domů, ne? Ne, zatím ještě ne, ale jste se někdy díval, že Prima má Prima Play. Ano. Zkusil jste se tam někdy dívat na něco? Já zkusil. Jo, jo. Budete překvapeně, pustil jsem si. Pustil jste si a běželo vám to? A mně jo, vám ne? No, mně to běželo, ale neříkám, jsem dostal porci reklam teda. No, to nás živí, no. Tak. Já vím, no, tak já jsem si říkal, to je živý, musím počkat. Hmm. Pak jsem si říkal, i tebe to živí, tak to vydrž. No a tak jsem to vydržel, teď ono to začalo a já jsem si říkal, jo, to je zdlouhavý začátek, tak já poskočím trošku. A nenechalo. No já jsem poskočil, ano. A znovu porce reklam. Hmm. Za to, že jsem poskočil. A já jsem si řekl, dobře, tak je to živý, tebe to taky živý, vydržím to. Nesmím asi poskakovat o tak velký kus, bo já šel hodně. Ano. Jsem si říkal, oni si to hlídají, abych jim to celý nepřeskákal, protože tam všude jsou ty reklamy. No tak jsem si říkal, příště skočím jenom o kousek. Zase teď se to tam vleklo nějak, já jsem si říkal, podívám se dál, co se děje. Jak jsem s tím pohnul, hned jsem dostal další porci. Tak to teď máme, to jste, nevím, kdy se tohle stalo, kdy to asi tak bylo. No tak půjde to, já nevím, rok a půl. Jo. A já odcházel úplně plnej limonád od toho, jo, a všech těchto těch koňský masti, jo, a všechno tohle. Takže pro nás to fungovalo. Jako vám jsem zaplatil výborně. Vám jsem dal, co ve mně bylo. Ale mám pro vás dobrou zprávu. Vlastně jsme teď v létě uvedli novou technologii, jo, která už je, dejme tomu, přátelštější. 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 Takže ty reklamy dostanete zase. Ale ne, když jako... Jo, samo se to pustí. Když si cuknete, tak ne. To je jenom kousíček, tak co se nestane. Já myslím, že to spěje k tomu, že se vám v noci sama pustí televize a pustí reklamy. Že ji vypnu a ona večer, nebudeš nás vypínat. Zelí máme tady, zimní boty si koupíš. To se může stát, ale nevím, jestli je to úplně jakoby na nás, ale obávám se, že třeba jako Google je toho schopnej do nějaký doby. Mohl byste být tak hodnej, Marku, a říct lidem, co všechno se dá vypozorovat ze sledovanosti? To znamená, myslím, ty parametry statistiky. Ano. To znamená, nejen kolik lidí koukalo, ano, ale kolik mužů, že jo? Ano, kolik žen. Jak byli starý. Ano, kde bydlej. Kde bydlej. Ano. Jak jsou vzdělaný. To ty zní jako, že jsme trochu Google, jo, ale já bych to možná, no já bych možná radši vysvětlil, to úplně jedno. Tak to vysvětlete. Protože to všechno se počítá, tak jako jsou různé průzkumy, tak i televizní sledovanost se počítá z vzorku populace, je to asi 16 domácností, které jsou vlastně jako reprezentativní. Jo? Takže jsou tam logicky ženy, muži, děti, mladší, starší, je to vybraný demografický vzorek, aby to odpovídalo. A ty mají doma krabičku, na který prostě mačkají, jestli se dívají nebo ne. A to se všechno sbírá a z toho vlastně jsou ty čísla, že občas vidíte nejmenovaný ředitel nejmenované televize, kdysi před několik mnoha lety byl známý koláčovými grafy, tak ano, ano. Nemám pro vás koláčový. Dobře, ale že tohle všechno z toho je vidět. Ano, ano. Tohle všechno. Ano. Čili vy víte třeba, na který pořad kouká nejvíc blbců. No IQ tam není jako parametr teda. To zrovna... Ne, podle vzdělání myslím. Jako... Jo, takhle. Ježišmarja, teď jste udělal se předpoklad, že když nemá, vy máte... No, mám střední, komplet. Jo. Nejvíc pohrdám těma, co mají jenom základní. Rozumím, rozumím. A tak... s vysokoškolákama se nebavím, protože já nebyl nikdy snob. Jo. Ne, ale... Tak
Proto se ptám, vy vidíte lidi podle to vzdělání, ale další parametr už tam není. Chytrý. Jestli je chytrý blbej, nebo jestli má. Bo jestli nevím, je veselý, psa, nebo to. Jestli to. Dá se teda, jako, když už jsme zabrousili do těch dat, dá se to potom spojit s jinou databází, která není z tohohle nevychází, ale s tím propojená. A tam se třeba dovíte, jakoby, jaký kategorie zboží kupují, jak moc si třeba čistí zuby tím pádem. Čili by se dalo třeba zjistit, že diváci, já nevím, nějakého pořadu. Ano. Jsou hodně lidi, co kupují tenhle a tenhle prášek. Ne tenhle prášek, ale prášky jako takový. Že třeba hodně perou. Jo. No jo. To by mě zajímalo. Je něco takového? Já vám zjistím, pořad je? Co vlastně jakoby, diváky, můžem se možná tady zeptat, ne, to ne, ale já vám zjistím, co vlastně diváci show Jana Krause dělají. To by možná mohlo být zajímavý. No, pošlete mi to soukromně zatím, jestli já se podívám. Jo, jestli je to zveřejnitelný, no. Aby jsme nezjistili aby potom, to, no, že je to něco, co se vůbec nehodí jako pro prezentaci toho pořadu. To je pravda. Ale, no ne, ale že se dá zjistit teda třeba tohleto, že hodně kupujou prášky, nebo že to je taková kategorie diváků. Ano. A jsou tam nějaký specifický kategorie diváků, takový, jako myslím, těma televizníma odborníkama, nebo když to studujete, obávaný? No, obávaná kategorie samozřejmě jsou mladí, 15-25, protože je strašně těžký jako je zaujmout. A hlavně, logicky, ten vkus téhle věkové skupiny je úplně jiný než nás starších. Vás starších. A vás mladších. A ty prostě nechtějí koukat na stejné věci a ty teda jakoby zaujmout je těžký. No je, protože oni taky nemají to zázemí v tom dětství s tou televizí už, jo? Záleží, občas zase jsme trošku zavedení tím, že to hodně slyšíme, že to vidíme hodně, je velký rozdíl mezi třeba Prahou a neprahou, je velký rozdíl taky podle toho vzdělání a i podle třeba příjmu, protože když máte víc peněz, tak máte třeba ty onlineové služby víc zaplacený a tak, takže nedá se to tak, jako že by mladí nekoukali. Já mám teď, můžu, když teda budu nudit číslama dvěma jenom, no. Že 3/4 dětí, nebo 15, 25, 3/4 spotřeby jejich videa, to znamená, co nakoukají, je televize, pořád. Pořád. Jo. A 94% videoreklamy nakoukají v televizi. Hele, a vy nemůžete třeba dělat to, že byste chodili po rodinách a platili rodičům za to, aby dětem pouštěli televizi? No, to by, tohle samozřejmě aby napadlo. Aby si navykali? Já vím. Tohle vždycky, když se třeba něco nepodaří, tak přijde taková otázka, co kdyby jsme našli ty lidi, co vlastně ty domácnosti. Ale to je výzkumná agentura, do které žádná televize nevidí, takže nevíte, ty, co se na nich měří. No jasně. Takže právě proto, aby ty televize neovlivňovaly, že by chtěli líp nebo. No a na druhou stranu, přiznejme si upřímně, třeba tenhle díl, když nebude mít sledovanost, nebo tak bude mít blbou, může to být kvalitou hostů, že jo? Nebo hosta, že jo? Nebo hosta. Koho myslíte, že byste mohl přitáhnout jako takhle z hlediska vaší zkušenosti? No, když jsem tady záskok, tak já... No ne, tak oni to stihnou říct, že tady budete. Jo, dobře. No a třeba dobře. Který prášek byste si tipnul, že který prášek? Kupujou lidi, co to, se budou chtít podívat na vás? To nevím, možná nějakou Aviváš. Aviváš jenom? Ne, co? Jako když už je po všem, jenom to zavonět. No, přesně. To je tak jako na závěr. No ne, ale pozor, tak drogerie, to je velký produkt, že jo, televize. No jistě. No a pak co ještě? Takový velký obor. Auta? Mění se to, protože když si vzpomenete, jakoby televize mého mládí, to jste ještě nebyl na světě. To jsem byl. No jasně. Tak to bylo hodně právě prací prášky, věci pro hospodyňky. No, ale jak lidi tohle mají čím dál tím méně důležitý, tak máte tam auta, máte tam finanční služby, máte tam teleoperátory, elektroniku. Online začíná elektronika, maloobchod. No tak třeba auta? Kdybyste na sebe měl tipnout. Jaký auto? No, majitele, kterýho auta by koukali na vás. No, oni se koukají na vás, že jo, takže to... Ne, ale kdyby, no to je dobře, ale někdo si řekne, no tam bude Singer, to se podívám. Rodina možná máte. No, takže který auto byste si tak tipnul značku? Já nevím, to je... Jezdím Volvem, stačí to? No to ne, to je, tím jezdíte vy, ale... No ale tak myslím, ono jako Vránek v ráně se dá, jsem jako myslel, víte? No to oni nevědí, ale to já myslím Logan, nebo jak se jmenuje ta Dacia. To jste mě hezky odhad. Ty by na vás mohli koukat, jo? Tím je všechno jedno, ne? Jo, takhle. Jo. No tak to možná ještě... No. A to jste schopné mi dát jako ty vlastnosti diváků, co koukají na ten pořad? No jasně, to vám dám. Opravdu? Mm-hmm. No a z hlediska
produkce chystá prima nějakou pecku? Tak my jsme teď začali tu po ten podzim, takže spíš to, co jsme chystali, to už jakoby běží. To teď začalo? Takže jako vždycky, že jo, detektivky, kapitánek. No jenom to trvá od začátku, než to jde. Než to jde na obraz, no. Tak záleží na tom, co to je, ale seriál, což je asi nejsložitější záležitost, tak to ta příprava od toho nápadu trvá 2-3 roky. Od nápadu? Od nápadu, se no, to napíše, no, než to se trvá, no, to vyrobí. No, ale pak to natáčení samotný, no tak... Tak když je to seriál, který má, dejme tomu, počet dílů do 20, tak se to natáčí většinou tak rok předem. No a vy se díváte na ty pořady? No na všechny ne, teda... Proč ne? Já musím taky pracovat, ale jako... No ale tak se díváte... Samozřejmě první díly třeba nových věcí vidím, nebo když se mi to líbí, tak i vidím. Já si pamatuju, že dokonce jste měl kdysi možnost, to asi je pořád, že můžete sledovat sledovanost během toho pořadu. Že? Ano, to pořád to platí. To se dělalo při Talentu nebo při... Ano, to je část toho panelu, no. Těch domácností, má tu krabičku připojenou online. Prosím vás, a na tom ředitelování tam se něco mění nebo vyvíjí? Já to dělám teprve pár let, tak zatím... Já vím, asi 20, ne? Nebo kolik? Ne. Já teprve 9. 9? 9, jo? No, se neznáme zase tak dlouho. A když jste dneska přišel, tak jsem měl pocit, že jde dětství moje úplně. to je dobře, nebo špatně? To je jenom 9 let? No je, no. Je, no, teprve 9. No, tak děláte to docela dobře, ne? Děkuju, jestli si to myslíte. No, no myslím, a co vy si myslíte, jak to dělat? Zatím jsem ještě ředitel, tak zatím asi dobře. No já myslím, že jinak by nás vyrazili, proč by vás... No přesně, no právě, takže zatím asi dobře. Tam oni neváhají, že jo, když no, to jistě, nejde, tak jde, ne. Když to nejde, tak to nejde. Tak to nejde, a je ohromný, byste to přežili s těma Švédama, že jo? No, tak to asi nebylo tak těžký. No ne, ale tak je to taky komplikace, nebo je to jiný? No tak když máte dva vlastníky, každý má půlku té firmy, no, tak je to občas veselý. Občas je to veselý. Přesvědčit, aby se shodli na něčem. No bo to zajímavější, že jste tam přežili, když je to jenom český už, no. No právě. No uvidíme, jak dlouho, že? Uvidíme, no, přesně, no. To člověk nikdy neví. Jako příští týden ještě máte být, jo? Já myslím, že jo. No tak uvidíme teď po tomhle pořadu, že? Uvidíme potom. No, přesně. Marek Singer! Můžu vám dát, Markéto, nechcete se napít? Podám. Není to teda alkohol, jo, ale... Ale vypadá to trošku. Vypadá to. No, jako puň. Ale náhodou to vy jste byl ten, který vzadu držel skleničku. To je pravda, no, měl. Já ne. Já, když jsem ten záskok, tak můžu. Klid, jo.